No, a to je přesně ten typ zmrt, který vlastně to udělal tak, jak měl. To je to morální dilema teďka, no. My tady v ostatním nemáme nic dělat, ale neblokujeme dva pruhy, že? No, a za mnou další píčka, že? Která sice, vole, jede vlastně tak, jak má, zcela legálně, ale zablokuje tady, vole, dva pruhy a ojebe nás, vole, co jsme se postavili do toho ostatního. A tady další skurvy. A tak to je BMW, tady mě to vlastně ani nepřekvapuje, že?